Moje jméno je Libor Sedláček, já jsem ze společnosti Gumex, jsem spolumajitelem a ředitelem marketingu. Jsme zkráceně expert na hadice a výrobu těsnění. Tak když se řekne Performia, představím si své kolegy, naše zaměstnance. Někdo říká, že firma to jsou domy nebo značka. Já vždycky budu tvrdit, že bez lidí by nebyly ani domy, ani značka, ani spokojení zákazníci, takže mě se vybaví právě ti naši zaměstnanci. S Performy jsme se rozhodli spolupracovat proto, protože jsme stále hledali nějaké lidi. A když jste šéf nebo personalista a snažíte se někoho najímat, tak oni vám chodí takový krásní lidé, kteří se usmívají a minimálně tu půl hodinu během toho pohovoru to dají. A díky Performy jsme poznali, že člověk to není vlastně obličej, ale člověk to je něco víc, to je něco, co je v něm. A díky testům Performy to vlastně dokážeme odhalit, poznat a najít ty správné lidi. Produkty, které používáme od Performy nebo které testy využíváme, má to vlastně takové dvě fáze. První je taková ta seznamovací, kdy se snažíme dostat z toho zaměstnance potenciálního jakési informace o jeho minulosti, co dokázal, takže analýzu minulosti. Potom používáme dotazní produktivity. Ale když už ti lidé se dostanou přes tohle kolečko, nebo jak bych to řekl, tak potom samozřejmě pro nás takový nejčitelnější, nejdůležitější je U-test a následně schopnost duplikace. Kdybych měl vzpomenout nějakou konkrétní situaci, kdy nám Performia pomohla, já bych řekl, že to bylo konkrétních situací tolik, kolik jsme od té doby najali lidí. Takže to jsou konkrétní situace, že máme ve firmě takový jakýsi, až bych řekl, ne tým, ale komunitu. Že to jsou lidi, kteří jeden k druhému pasují a to bychom bez Performie nedokázali. Tak předtím, než jsme používali služby Performia, tak samozřejmě to bylo problematické, protože my jsme do těch lidí neměli takový ten vhled. Záleželo to na tom, jak ten člověk nás dokáže v podstatě ukecat na tom pohovoru, jak se dokáže dobře předvést, jak je dobrý herec. A udělali jsme spoustu chyb. Nás bylo, jeho firma je rodina, takže nás bylo v roce 2000 jenom 10. V roce 2006 nás bylo 40, no a dneska je nás zhruba těch 135 a stále rosteme, těch lidí přibývá. Takže kdybych měl říct, jestli... já jsem přesvědčený, že kdybychom znali Performy dřív, takže jsme i dřív vyrostli, ale možná všechno chce svůj čas, nevím. Já osobně držím tady tomu týmu děvčat palce a přeju jim, aby dobře fungovali, víte co, ono to není levná služba, to, co dělají, není nic levného. Jo. Na druhou stranu je mi naprosto jasné, že ta energie, kterou do toho vkládají, nic malého taky není a velkou šťávu do toho musí dávat a to se nedá dělat na 50%, ani na 60%. To musíte dělat prostě aspoň na 90% a možná i navíc. Takže přál bych si, aby tady tomu týmu to fungovalo dobře, protože když budou vybírat dobré lidi, tak i v těch firmách budou správní lidé a to celé posune tu naši republiku někam zase dál.